Ahoj, já vás všechny moc zdravím a musím říct, že dneska mám takový speciální den, protože po delší době je to doba, kdy zcela v klidu můžu být na svém milovaném paddleboardu v Palma de Mallorca a nejenom, že na něm můžu být, ale že pro vás můžu i natáčet, protože dneska máme bezvětří a to znamená, že nemusím paddlovat a ve chvíli, kdybych se zastavila s mobilem, tak by mě to odneslo Bůh ví kam. Takže s vámi můžu sdílet i tenhle krásný záběr. Tamhle za mnou je katedrála v Palma de Mallorca. Ona je maličká na tom záběru, ale to je tak krásná katedrála. To je tak úžasný energetický pole. A tohle, kde jste tady teď se mnou takhle virtuálně, je jedno z mých oblíbených míst v Palmě, kam se ráda vydávám. Je to kousíček od našeho bytu, nebo zimního bytu, protože my máme dva domovy, jeden v Praze a přes zimu tady v Palmě. A současně je tady hodně silné energetické pole právě z té katedrály a současně i z hor, které vidíte za mnou. Takže se jednak s váma dělím o tuhle krásu, ze kterých já osobně mám velkou radost, protože to, že mě tady vidíte jenom v šatech na začátku února, to taky není úplně běžný. My jsme měli teď několik velmi studených týdnů, takže i přes den jsem se pohybovala v bundě a velmi teplém svetru. Nad ránem míváme kolem 1 až 5 stupňů, což je takhle u moře opravdu zima, větší zima než v Praze. Takže o to více raduju z toho slunce, které je tu právě teď. No a já jsem před chviličkou nahrávala zprávy do uzavřené skupiny našeho programu Jak žít své sny. A tenhle kurz začíná právě dnes s mým živým provázením. A tak mě to inspirovalo a říkala jsem si, že jednu zprávu vyšlu i sem, protože možná zachytí tohle video nějaké lidi, kteří si řeknou, wow, co to je, to mě zajímá, tam chci být, nebo o tom už jsem slyšel či slyšela a ono už to začíná. Takže pokud je to něco, co tě láká, kurz Jak žít své sny právě začíná. Je to online program, který provázím v průběhu několika následujících týdnů, kdy odpovídám na otázky účastníkům, jsem s nimi aktivně v propojení v rámci uzavřené facebookové skupiny, jsem tam jako podpora a inspirace, protože když tvoříme své sny, tak potřebujeme velkou dávku inspirace, potřebujeme nějakým způsobem omezit limity. A já tím, že vám tuhle zprávu nahrávám právě z Palmy, tak vám třeba i pozdílím kousek mého příběhu, kdy jsem narážela na svoje vlastní limity, jo? Protože já jsem si velmi dlouho přála žít u moře a můj muž taky. A já jsem, nejenom, že jsem si to přála, já jsem o tom byla přesvědčená, že se to stane. Já jsem to jako věděla. Já jsem měla takovou vizi, jak žiju v domě, odkud se dívám, nebo jsem v prostoru, odkud se dívám na moře a tam tvořím, tam pracuju. A tak nějak jsem v sobě vnitřně věděla, že jako jo, ono to jednou přijde. Ale současně jsem nežila v podmínkách, kdybych to chtěla rovnou realizovat. Tak jede nějaká houkačka, snad mě slyšíte dobře i navzdory tomu houkání, který je v povzdálí. Takže jsem si říkala, jo, tak jednou budu žít toho moře a bylo to s takovou vnitřní jistotou, ale současně jsem vnímala, že není ten pravý čas to uskutečnit, protože můj pracovní život byl velmi ukotvený právě do České republiky. A potom s covidem jsme se dostali na Mallorku, napřed na dvoutýdenní jakože dovolenou, když zavřeli nejenom moje kurzy, ale i klukům školu. A když už jsme tady byli pár měsíců, tak jsem začala přemýšlet o tom, že bychom tu žili. A tam přesně vyskočily ty limity. Takový, aha, no ale teď tady nemůžeme žít, máme být v Praze. Takže když budeme žít tady, tak musíme opustit byt, co máme v Praze. A to já nechci, protože to je úžasný byt, který miluju a vždycky se tam chci vracet. A vlastně jsem se velmi intenzivním způsobem konfrontovala s mými vlastními limity v mé vlastní hlavě ohledně toho, že to vlastně nejde a že nemůžu žít to, co si přeju. A další otázka, se kterou jsem hodně pracovala, byla potom škola pro naše děti. Protože neděláme domácí vzdělávání, chci, aby kluci chodili do školy. Jsou oba, zejména Pedro, velmi společenský a tak dále. Takže i to, že v té době probíhala místo školy online výuka, tak mě inspirovalo, abychom se pohledli po škole tady na Mallorce. A pak jsem si říkala, no jo, ale teď si teda musíme vybrat. To je jako buď a nebo. Buď to budeme v Praze, nebo budeme na Mallorce.
No a kdo ten příběh znáte, tak víte, že teď my střídáme náš domov v Praze a na Malorce. Máme byt v Praze a na Malorce. Ten na Malorce i přes léto pronajímáme, takže pokud byste si někdo chtěli udělat výlet do mého světa, tak mě oslovte, já vám k tomu dám víc informací. A současně kluci mají školu v Praze i na Malorce. Chodí do mezinárodní školy, kde hlavní jazyk je angličtina. Takže ono se to všechno sedlo, ale musím říct, že pro mě ten vnitřní proces té přeměny bylo několik měsíců konfrontace s mými vlastními limity v mé vlastní hlavě. A oni ani nebyli tak v té realitě, jako v mém vnitřním nastavení. A je to přirozené a setkává se s tím každý z nás. Protože co se týká našeho světa, našich přání, my vždycky vidíme jenom špičku ledovce, my vidíme jenom výsek reality a vidíme jenom výsek možností, které máme. A těch možností je vždy nespočet, je jako neomezený počet různých variant toho, jak se věci můžou dít. Ale pochopitelně my, kdybychom vždycky dokázali vnímat to nekonečno možností, tak nám z toho vybouchne mozek. Jo? Takže naše vnímání reality je vždycky nutně sfokusované jenom na určitý výsek toho, co se odehrává, a je to v podstatě i ochrana, abychom se nevyskratovali tou záplavou informací. Takže když potom jdeme do toho tvoření našeho života, do toho, abychom zažívali, abychom vůbec zjistili, co si přejeme, abychom zažívali to, co si přejeme, tak je to i o tom, abychom v té záplavě možností, které ve světě máme, dokázali vnímat to, co je v souladu s naším srdcem nebo s naší duší. Jo? A je to o takovém velmi intimním vnitřním kontaktu se sebou, a protože my potřebujeme naslouchat sobě tak jako něžně a niterně. A tam chodí ty nápady, tam chodí ty impulzy, tam se objevují ty vnitřní hlásky, které někdy tak jako zašeptají, jakože hele, tohle by si chtěla, tohle by si mohl. A my je často umlčíme, ty hlásky, ale to přece nejde, protože takhle nás před lety umlčeli třeba naši rodiče, když jsme něco chtěli. A my můžeme se naučit být pozornější a jemnější vůči těm vnitřním hlasům. No a ten druhý krok je potom i o rozpouštění určitých limitů a omezení, které si zase neseme v naší vlastní hlavě. Tak já bych to skoro pojmenovala tak, že to, že si tvoříme něco v životě, je z části o té tvorbě, ale z velké části je to o odstraňování limitů, které způsobily, že to, co si přejeme, doteď ještě nežijeme. Protože ty možnosti jsou tu pro nás, je jich daleko víc, než vůbec dokážeme uchopit a než když vůbec dokážeme je uchopit v našem životě. A je to otázka i vnitřních preferencí. A musím říct, že hned za vztahy jsou pro mě číslo jedna, to je moje srdcovka, pomáhat lidem ve vztazích, ať jsou to vztahy partnerské nebo vztah k sobě, ale právě i ty vztahy jsou velmi, velmi provázané s tím, jaký život si chceme vytvořit a co si přejeme žít. Protože když nemám dobrý vztah k sobě, tak si nedovolím žít tak, aby mi bylo dobře. Jo, tohle je strašně, strašně důležitý. Když nemám dobrý vztah k sobě, nedovolím si žít tak, aby mi bylo dobře. A vytvářím pro sebe podmínky, ve kterých mi dobře není. No a takhle bych mohla pokračovat. Když nemám dobrý vztah k sobě, mám velkou šanci, že budu mít i komplikovaný vztah v partnerství, protože tam budu hodně věcí projikovat a hodně věcí vnášet, které ten partnerský vztah budou komplikovat. A současně, i co se týká partnerského vztahu, tak i tady my potřebujeme zapojit naší fantazii a přání, abychom si pro sebe vytvořili nejprve jako vizi toho, jaký vztah chceme žít. Protože velká část z nás, platí to určitě pro mě a platí to pro mnoho lidí, se kterými se potkávám, jako se svými klienty na kurzech pro páry, mnoho z nás si nepřeje žít stejný partnerský život, jako žili naši rodiče. Mnozí z nás máme zkušenost, že tam bylo hodně bolestí, hodně hádek, že tam nefungovalo to či ono. A tím pádem my si vlastně pro sebe přejeme vytvořit něco, co jsme nezažili. Co jsme nezažili jako děti, co nebylo součástí toho našeho systému prožívání. A
právě i proto, co se týká vztahové práce, je důležité nejenom se dívat na to, co jako vylepšit v tom vztahu. A tam můžeme najít nekonečnou množinu toho, co partner dělá špatně a tak dále, co by jako vlastně chtělo změnit. My se potřebujeme dívat na to, jaký vztah si přejeme žít, jaké emoční klima chceme ve vztahu zažívat a potřebujeme mít nějakou vizi pro to, jak by měl vypadat kontakt a atmosféra v našem vztahu, v naší intimitě, ale třeba i pro to, jak by měla vypadat ta hmotná část našeho vztahu, protože když si to tak vezmeme, mnoho párů zažívá krize třeba i ze stresu, který se týká financí, nebo ze stresu, který se týká bydlení, když třeba jsou větší rodina a nemají dost prostoru pro každého, nemají soukromí, nemají prostor pro sebe, nemají prostor na práci v tom bytě. Takže někdy i právě ty hmotné okolnosti mohou přispívat k tomu, že zažíváme víc stresu poměrně zbytečně. Mnoho vztahových krizí vzniká v době, kdy ten pár rekonstruuje byt či dům, anebo dokonce staví dům. Jo? To jsou klasické situace, které obrovsky oslabují vztah, protože, řekněme, vznikne nám kontext, kdy žena zůstává doma s dětmi, muž je v práci a pak na stavbě a úplně se vytratí jejich společné chvíle. A trvá to několik let, protože ten dům není postavený přes noc. Takže i ta hmota je samozřejmě částí toho, co zažíváme ve vztahu. Není to alfa a omega, protože ten klíč je naše vnitřní nastavení. A my, když jsme nastavení na drama, tak si to drama vytvoříme i v těch úplně nejlepších podmínkách. Ale chci vám skrz tohle zvědomit, že třeba i právě ta touha zlepšit něco ve vztahu není jenom o tom pracovat na vztahu nebo měnit chování partnera, to je první samozřejmě, kam se díváme, kdyby on se choval jinak, kdyby ona nebyla taková hysterka, kdyby on nebyl tak necitlivý, kdyby se mnou měl sex častěji, jo, a tak dále, a tak dále. Vždycky napřed myslíme na toho druhého, co on či ona by mohli změnit. A to vlastně do velké míry souvisí s tím naším vnitřním nastavením toho, co máme v sobě, ale je to samozřejmě provázané i s hmotou. Tak já doufám, že vás i tohle moje dnešní spontánní povídání inspirovalo. A kdybyste si říkali, jak dál, tak kromě kurzu Jak žít své sny, který jsem zmínila, který dnes začíná, do kterého ještě můžete vstupovat a zapojit se do společného tvoření, najdete to na mém webu denisapalečková.cz, tak ale třeba i na to vnitřní přenastavení těch vzorců je nádherný přepis limbického otisku, který budeme vysílat zanedlouho, to je pouze takový půldenní program, respektive program na prodloužený večer. Ale spolu s tím bych chtěla říct, že navzdory tomu, jak je velmi silný a transformační, navzdory tomu, že to je tak krátká zkušenost, tak pro určité ukotvení změn v našem životě zpravidla potřebujeme delší čas, kdy se té změně věnujeme. A právě Jak žít své sny je jedna z forem, jak nejenom vytvořit svoje plány a vize, ale jak vlastně během těch týdnů integrovat ten nový životní styl do svého života, do svého prožívání, do té hmoty, ve které se nacházíme. Tak moc vás zdravím, ještě jednou se s váma podělím o tenhle krásný výhled a posílám nádherný klid hladiny moře a slunce. Musím říct, že tohle je jeden z mých nejoblíbenějších výhledů. A nedávno jsem si někde přečetla, že bylo dokázáno vědecky, že když se 20 minut díváte na vodní hladinu, že se sklidníte. Tak a stačí na obrázku, ani nemusíte být u vody. A tak si dokážete představit, o kolik silnější to je, když jste opravdu u vody. Mě to obrovsky rezonuje, protože já odjakživa miluju vodu, miluju být u vody, ať už je to řeka, nebo jezero, nebo moře, čím větší voda, tím lepší. A tak vám posílám vodu, alespoň virtuální, a slunce. Mějte se krásně a pokud budete mít nějaké otázky k tomu, co říkám, klidně napište do komentářů. Pokud vás bude zajímat to, o čem jsem mluvila, běžte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete potřebné informace a kdybyste je nemohli najít, tak napište. Mějte se krásně.